Ačkoliv si na damašky moc nepotrpím, tak na tenhle kousek jsem se moc těšil. To jsou krásné nože. Blackjack Bark River. Já jsem se pokoušel něco zjistit o té oceli damaškový, nenašel jsem nic. Napadlo mě jediný, že by to mohla dělat firma Alabama Damascus, což je momentálně docela známý americký výrobce damaškových ocelí, kvalitních damaškových ocelí. Tuším, že dělá i ty damašky pro, třeba pro Kershaw. To by znamenalo, že ta tvrdá složka v té oceli je 51-60 pružinovka. Ale to je jenom moje spekulace. Třeba se časem dovíme z čeho. Na některých stránkách je dokonce uváděna A2 tool. Tohle to by muselo být opravdu v sandviči, a to nevypadá. Tohle je pravý damašek. Skládaný vrstvy. Nevím, jestli Bark River by uměl takhle naskládat A2 plus nějakou další ocel. Ale jednou se to dovíme. Určitě to nebude žádný bláto pakistánský. To je na 100% jistý, je to americká výroba komplet. Od té firmy Alabama Damascus Steel se dají koupit některé čepele. Já už jsem to pomaličku začal přidávat na stránku. Pak jsem zjistil, že nejsou kalný, tak jsem to radši stáhnul, protože asi ne každý je připravený na to, že tu čepel si musí dát nejdřív zakalit a asi zřejmě i drobně upravit. Ale pokud se dají koupit takhle krásný hotový nože damaškový, tak není až taková potřeba si je vyrábět. I když rozumím tomu, když někdo si chce vyrobit svůj vlastní nůž. Už mě to taky párkrát postihlo. Ale spíš si nechat vyrobit, než si ho vyrábět sám. Každý se má držet svého kopyta.